Dámy a pánové, ano, dneska si zahrajeme Squid Game v Minecraftu. Pokud nevíte, co je Squid Game, řeknu vám to. Je to momentálně poměrně docela nový seriál na Netflixu, který je totálně populární a můžu vám říct, že se tomu ani nedivím, protože jsem ten seriál viděl a je to strašně dobrý seriál, určitě vám doporučuji. Nicméně, o co v tom seriálu jde? V tom seriálu jde o to, že hrajete vlastně dětské hry a musíte je přežít a když je přežijete, tak vlastně vyhrajete peníze. No a čirou náhodou, takovýhle event, který je udělaný přímo, aby vypadal jako seriál Squid Game, je udělaný i v Minecraftu. No a proto se dneska půjdeme zahrát. Myslíte, že vyhraju? No, uvidíme. Proto tu zanechte like a odběr. První hra zelená červená. Pokud nevíte, co je červená zelená, tak u nás v Česku je to vlastně cukr, kára, limonáda, nebo tak nějak se to přece jmenovalo, všichni jsme to hrávali, jsme byli malí, takže určitě víte, co myslím. Druhá hra Sugar Honey Comp. Ty krása, nice. OK, jsme tady. Rychle blízko tady toho něčeho. No a abych vás trošku dostal do děje. Já když jsem se tam spawnul, tak jsem vlastně myslel, že tam jako budou nějaký volný ty plastve, na kterých budu moc vlastně stavět, nebo spíš vlastně jakože vykopávat ten předmět. Jenomže tam žádný nebyly a já jsem se toho strašně lekl, že tam na mě nezbylo místo a že umřu. Jenomže to jsem se jenom myslel, potom jsem tam uvolnil místo a já jsem to v klidu šel vyřezávat. Navíc tam byly vlastně tři předměty, a to deštník, baráček a pyramida. Já jsem strašně chtěl schytat pyramidu, protože je vlastně úplně nejjednodušší a hádejte, já ji dostal, takže nice. Tak jo. Pyramida! Let's go! No a potom k nám vlastně přišel týpek, který ten event vlastně řídil, on se na to podíval a portnul mě zpátky. No a pokud jste viděli Squid Game, tak asi víte, co dál přijde. Jo, je to noční bitka. My jsme teda vlastně všichni potom čekali, že teda už bude ta bitka, že jo? A začali jsme dělat týmy. Ty týmy moc teda nevydržely, ale podívejte se na to, jak to dopadlo. Teďka by měla být ta bitka, myslím. We'll be right back.
kráso, hoši. Tak teď jako ten týpek, který šel tady po mně. Tu borku jsem tady nehitoval, tady tu jsem nehitoval, tu jsem nechal. Ale tady byl nějaký týpek. Jo, lights out. Jako další hra přišla přetahovaná, jenomže v Minecraftu přetahovaná nejde, že jo? Dalo by se říct. Tím pádem, tady na tom eventu to vyřešil tak, že udělali bridges. Nicméně, to bylo takový jako zbytečný, protože ten, kdo prohrál, tak vlastně neumřel. Umřel jenom ten, kdo v té hře umřel, jestli to chápete. Protože jsme hráli bridges, takže ten, kdo tam při tom hraní umřel, tak prostě vypadnul. Když skončilo to bridges, tak ten, kdo neumřel v té hře, tak ten prostě přežil. Nicméně, ale bylo to docela i nudný, protože jo, prostě hráli jsme tam klasický bridges. Sice tam byla krásná mapa, ale jo, bylo to obyčejný bridges, prostě jsme se zabíjeli, stříleli jsme tam lukem, někdo dával i bot, stavěli jsme tam, jo, a potom to skončilo. Takže jdeme na další hru. Čtvrtá nebo koliká ta hra, já už nevím. Kuličky. Jako další hra byly kuličky. Jo, pokud jste viděli Squid Game, tak asi víte, že to nebyl přímo šťastný díl, Nicméně, my jsme hráli v takové podobné čtvrti ty kuličky, jako bylo v tom seriálu, a abyste vlastně získali kuličky toho druhého, tak jste ho museli zabít. No a já jsem tam našel takovýho jednoho chudáka týpka, který nedopadl moc dobře. Pojď. No a potom, dámy a pánové, přišly skla. Poslední moje hra, na které jsem bohužel vypadl. Nicméně, ale nevypadl jsem tím způsobem, že jsem se propadnul tím sklem, protože tam jsou vlastně skla a když šlapnete na blbý sklo, tak vlastně umřete. Já umřel trošku jiným způsobem, jo. Jednoduše jsme se tam spawnuli a začali jsme hrát. Většina lidí tak jenom stála a čekal, než někdo půjde, ale nakonec ti lidi začali tak nějak chodit a já jsem šel. No a přeskákal jsem to až na konec. Nicméně odtamtud nás potom měla hra portnout do další hry, což byla Poslední večeře a Squid Game, jenomže mě hra zapomněla portnout. Tak jsem to začal psát do chatu. A oni mě zabili.